What's this other jet doing? What's this other jet doing? Holy fuck! Oh my god! Oh my god! Jesus fucking Christ! Don't touch it! I mean, when you look at it, the building has collapsed. That tower just came down. Hey, tower, did you see that? Hello? Crystal City, just north of Crystal City. Just to the north of your tower. Just be do that. Do you hear me? Yeah, stop all departures. Stop all. Yeah, went in the Pentagon. Looks like it went in the Pentagon. Krásný prosluněný ranní den a nikdo by nečekal, že už za pár hodin bude o tomto dni veden zápis v historických knihách a celý svět bude v šoku z neuvěřitelného dění v oblacích a tragických úmrtí, jež tohoto dne zasáhly celý svět. Na hodinách je právě 7:59 a let American Airlines 11 odstartoval z letiště v Bostonu k letu do Los Angeles. Na palubě Boeingu 767 je 81 pasažérů, 2 piloti a 9 členů posádky. O tomto i druhém letu, který ráno téhož dne v 8:46 narazil jako první do tehdejších výškových budov s názvem World Trade Center, tedy Světového obchodního centra, se dnes bavit nebudeme, protože toto video bude rozděleno na 2 až 3 díly, stejně jako příběh a konspirace kolem tohoto tragického dne a roku. Dnes se budeme bavit speciálně o letu číslo 77 American Airlines. Tento let odstartoval v 8:10 z Dieselova mezinárodního letiště ve Washingtonu DC k letu do Los Angeles. Na palubě letounu Boeing 767 bylo 58 pasažérů, 2 piloti a 4 členové posádky. Jeho poslední komunikace se zemí proběhla v 8:51 a v ten čas už běžely ve všech televizích světa zprávy o aktuálním dění na Manhattanu a nikdo už nepochyboval o tom, že se stalo něco strašlivého. Let číslo 77 byl bez pochyby jedním z mnoha neodpovídajících letadel na obloze, které mělo být uneseno teroristy a směřovalo k sebevražedné misi. Nikdo ale nevěděl, co bylo cílem. Tedy až do času 9:37. V ten čas totiž let American Airlines 77 narazil do budovy Pentagonu. Při této sebevražedné misi bylo zabito všech 64 lidí na palubě a dalších 125 v budově. A právě o tomto útoku se dnes budeme bavit. Po mnohých letech se někteří lidé, a není jich málo, stále totiž ptají, jak je možné, že k nejstřeženější budově světa a do jejího tehdejšího vzdušného prostoru proniklo letadlo, které se navíc po nárazu do budovy takřka vypařilo. To se například týká protivzdušné obrany s názvem NORAD. Tehdy se totiž stalo něco hodně podivného. Mnozí konspirátoři se ptali, proč pozdě nebo nedostatečně reagovalo severoamerické velitelství protivzdušné obrany, tedy NORAD, které má poskytovat varování před případným leteckým či raketovým útokem a zároveň zjistit vzdušnou obranu Severní Ameriky. Přitom má NORAD podle hlášení každý rok údajně okolo 100 případů krizových situací, které by mohly a měly indikovat únos letadel a při jejich řešení měl pokaždé 100% úspěšnost. Navíc tamní stíhačky a speciálně vycvičení profesionální piloti
kteří jsou v nepřetržité pohotovosti, dokáží dosáhnout New Yorku během asi 4 minut. Jak to, že tehdy v tomto případě Norad takto nereagoval? Toto pochybení navzdory normálním 100% úspěšnosti toho dne zaselo do mnohých sémě nedůvěřivosti. Jak tedy zní oficiální verze pro let číslo 77 a náraz do Pentagonu? Půl hodiny po ztrátě spojení objevili dispečeři záhadný radarový odraz. Let číslo 77 se, jak to tak vypadalo, otočil a vracel se zpět k Washingtonu. Dalším cílem teroristů bylo zřejmě hlavní město. Letoun totiž směřoval přímo k Pentagonu. Následný náraz ve vysoké rychlosti nikdo ze 64 osob na palubě nepřežil. Trup letadla se prakticky vypařil, část budovy se zřítila a symbol americké vojenské síly zachvátily plameny. Po zprávě o třetím útoku vydal federální letecký úřad výjimečný příkaz. Všechny obchodní lety v celé zemi musely přistát. Nejrozsáhlejší vyšetřování v amerických dějinách vedla FBI. Stovky lidí v Pentagonu nepřetržitě třídili trosky. Letoun se rozpadl na drobné úlomky. Cíl byl jasný. Museli se najít černé skřínky a jakékoliv další důkazy, které by pomohly identifikovat útočníky. Něco málo se vědělo. Někteří cestující letu 77 dokázali z paluby zavolat svým blízkým. A vyšetřovatelé se tak dozvěděli, že arabsky mluvící únosci vyzbrojeni noži na kartony donutili tak piloty, aby opustili kokpit a se všemi se přesunuli na záď. Ale bylo nutné se sbírat informací víc. Na Dulesově letišti bylo objeveno podezřelé auto. Uvnitř něj se našel odlamovací nůž na kartony, nákresy palubní desky letadla a dokumenty se jmény ze středního východu. Porovnáním se seznamem cestujících se tak rychle podařilo určit totožnost pachatelů a prokázala se i spojitost se 14 podezřelými z dalších 3 unesených letadel. 15 z těchto osob byly Saudové a většina už ve Spojených státech pobývala delší dobu. Po identifikaci pachatelů museli vyšetřovatelé stanovit, jak dokázali útočníci obelstít bezpečnostní opatření. Ačkoliv digitální systém předběžného prověřování vyhodnotil 3 z 5 únosců jako rizikové, žádný z nich přesto nebyl podroben důkladnější prohlídce. To nakonec potvrdili i záběry z bezpečnostních kamer. Útočníci tedy ani žádný rafinovaný plán nepotřebovali. Vyšetřovatelé také prověřovali jejich pohyby ve dnech a týdnech před 11. zářím. A klíčová stopa přivedla agenty FBI do letecké školy v Arizoně. Ukázalo se, že únosci se několik let učili létat a na útok se tak připravovali cíleně. Ze záznamů aerolinií také vyplynulo, že stejnou trasu absolvovali několikrát jako obyčejní cestující. Co ale tvrdí o tomto útoku na Pentagon a letu číslo 77 konspirační teoretici a jejich závěry? Je jich rovnou několik, tak si pojďme říct, jak znějí tyto konspirační teorie a jaké je vysvětlení pragmatiků. Konspirační tvrzení. Na místě se nenašly trosky letadla. Nejsou vidět ani na prvních záběrech z místa. Podle některých teoretiků trosky na následujících fotografiích na místo později dopravila armáda. A zde máme slova přímého svědka a jeho vysvětlení. Letoun prorazil několik sloupů a obrovskou rychlostí pokračoval dál do budovy, přičemž se o budovu rozdrtil. To jsou slova Elina Kilsheimera, statika, který se ocitl na místě okamžitě po havárii. Další jeho slova zní: část letadla, tedy jeden z motorů, prolétl až na druhou stranu budovy. Viděli jsem tam těla a to, co zbylo s uniformem letušek a také zbytky trupu letadla. Jako další konspirační tvrzení tu máme: na žádné kameře není záznam příletu dopravního letadla American Airlines k Pentagonu. Podle konspiračních teoretiků mohlo jít tedy spíš o menší dálkově řízený letoun, případně dokonce řízenou střelu. Zde máte k vašemu posouzení, milí diváci, záznam.
a vysvětlení pragmatiku? Absence kamerového záznamu není tak úplně přesná. FBI uveřejnila dva záznamy z bezpečnostních kamer, na níž je výbuch zachycen, vzhledem ke špatné kvalitě a nízké framerate. Bezpečnostní kamery totiž obvykle zachytávají jeden snímek za sekundu. Nejde tedy stoprocentně říci, že jsou záběry průkazné či neprůkazné. Dále pak, jako další tvrzení tu máme, do Pentagonu nenarazilo žádné letadlo, protože takové klesání stroje by bylo i podle některých pilotů, kteří zastávají tuto konspirační teorii, nemožné. A údaje o letu a pasažérech byly prý také sfalšované. A co na to zastánci oficiální verze? DNA analýza a otisky prstů identifikovaly všechny oběti z budovy i z letadla, kromě pouze 5 lidí. Bylo by opravdu obtížné všechna tato těla nastrčit na místo havárie, nebo si dokonce tyto osoby vymyslet. Pročesali jsme v husté řadě celou oblast, řekla agentka Jean O'Connorová z vyšetřovacího týmu FBI. Podle jejich slov laboratoř na 100% potvrdila, že nalezené oběti z místa jsou z letu American Airlines 77. Jako předposlední konspirační teorie bylo předloženo tvrzení jistého Jima Fetzera. To znělo takto. Jakou roli hrálo armádní letadlo C-130, které se na místě ve chvíli útoku na Pentagon nacházelo? Podle Jima Fetzera mělo toto letadlo narafičit trosky fingovaného dopravního letadla na trávník před Pentagonem. Dokument Loose Change se zamýšlí i nad teorií, že by právě toto letadlo vyslalo na Pentagon řízenou střelu. Byl tam totiž přesně v onen okamžik. Vidíme výbuch a z následného kouře vylétá C-130, tvrdí Dylan Avery. A jaké je vysvětlení? Toto armádní letadlo typ C-130 pilotoval Steve O'Brien a byl přímým svědkem nárazu uneseného dopravního letadla American Airlines do západní stěny Pentagonu. Krátce po událostech 11. září se v konspiračních teoriích objevil přímo jako jeden z aktérů. A co na to říká pilot armádního letadla, které dispečeři požádali o pomoc při identifikaci neznámého letounu na to, že měl na rozkaz způsobit výbuch vrchního velitelství? Když nejste součástí takové události, jste tak trochu odříznutí. Pro mě je to všechno mnohem osobnější. A to, že si lidé mohou myslet, že bych mohl udělat něco takového, je velmi zneklidňující. Na druhou stranu ale pochopíte, jak obrovsky mimo některé tyto teorie jsou. A stejně jim lidé věří a teorie si žijí vlastním životem. Poslední a také nejžhavější teorií konspiračních teoretiků je dodnes otázka. Jak se mohl letoun široký 38 metrů vejít do tak malé díry o šířce pouhých 5 metrů, která je vidět na záběrech z Pentagonu? Pojďme se podívat na odpověď pragmatiků. Letadlo při nárazu do vnější zdi zpětné části Pentagonu udělalo dva významné otvory. Velký je široký 22 metrů a byl způsoben přímým nárazem trupu letadla. Ten menší, který se častěji na konspiračních záběrech ukazuje, je pouze 3,5 metrů široký a měla jej způsobit utržená část letadla. Pravděpodobně podvozek. Proč tedy nebyla díra široká jako letoun? Peart University vytvořila simulaci, která ukazuje, jak se ulomila křídla a letadlo se postupně drtilo o budovu. Nikdo si snad představuje, že když letoun narazí do budovy, nechá po sobě díru ve tvaru letadla, tak jako v komiksech, říká Makes. Jenže křídla neprorazila budovu plně. Letadlo bylo ničeno souběžně s tím, jak pronikalo hlouběji lesem sloupů a ničilo postupně stavbu, říká také. Avšak podle konspiračních teoretiků, ale tato simulace vytvořená počítačem realitu stále nedokazuje. Ta je podle nich odlišná. Jaký je náš závěr ohledně letu číslo 77 a nárazu do Pentagonu? Musíme zkonstatovat, že podle nás se bohužel skutečně budova stala obětí letadla a letu číslo 77. To, jestli v tom nebylo ale více, s jistotou samozřejmě říci nemůžeme. Proč si myslíme, že se tomu tak skutečně stalo, je fakt,
že se při hledání a prozkoumávání místa dopadu našla černá skřínka z letu číslo 77. Ta sice byla velmi těžce poškozená, ale potvrdila trajektorii letadla. Bohužel, i když konspirační teorie milujeme, pro potvrzení jedné z předložených konspirací musí být hlavně důkazy. A ty u Pentagonu prostě nejsou nebo chybí. Ať se ale tehdy odehrálo cokoliv a každý věří něčemu jinému, jistě s námi budete souhlasit, že šlo o jeden z nejtemnějších dnů a roků 21. století. Závěrem bychom rádi poděkovali, že jste s námi, milí diváci. Otazníků kolem 11. září je mnoho. A nebojte se, chystáme pro vás ještě další dva díly, které se tomuto tématu budou poctivě věnovat. A to, ať už půjde o pád dvojčat, anebo budovy číslo 7. Jež je hlavním bodem zájmu konspirační teoretiků i nás, protože tam se toho stalo opravdu hodně zajímavého a hodně podivného. No a co si myslíte vy? Co podle vás tehdy narazilo do Pentagonu? A jak jste vnímali ten den vy? Byli jste už na světě? My už tehdy ano a byli jsme jako upaření. Prostě jsme nevěřili vlastním očím. Celý náš tým, takové byly naše zážitky, když jsme se o tomto tématu bavili. A pokud se teď ptáte, zda jsme ohledně 11. září všichni zajedno, můžeme vám odpovědět, že nejsme. I mezi námi panují rozdílné pohledy a dohadujeme se, co tehdy bylo skutečné a co bylo takzvanou akcí pod falešnou vlajkou. Teď nám ale nezbývá, než se s vámi rozloučit a poděkovat vám za váš čas. A budeme se na vás těšit zase u dalšího poutače a videa už příští týden. No a do té doby se mějte jak jinak, než jen krásně a co hlavně, zdravě.